Obloha v Praze je šedá. Parky jsou hnědé. Ani neslyšíte zpívat ptáky. Všechno, co zpívá z vánočního času, leží u popelnice. A jaro je daleko. Vím, co potřebujeme. Curry. Já jsem Jennifer a tohle je Dream Prague, můj kanál, kde mluvím o svém životě v Praze. Občas se snažím mluvit česky. Minule jsem pekla sušenky v češtině, ale dneska potřebujeme něco víc uklidňujícího, protože zima je těžká a dlouhá. Tak si uvaříme americké curry. S indickým kořenem, ale z Ameriky. V Americe jsme všechno ukradli a chceme to zlepšit. Nebo se o to aspoň snažíme. No nic, jedeme dál. Recept je od kuchařky, influencerky na Instagramu. Jmenuje se Alison Romanová. On je z Los Angeles, ale bydlí v New Yorku. Vaří nepřepihové jídlo, neformální jídlo. Její koncept je lepší pro hosty uvařit doma, než je to luxusní restaurace. Je to víc pohodlné. Mám dojem, že Češi se rádi schází s kamarády venku, v hospodě, v restauraci, v kavárně. Doma jedí hlavně s rodinou a je to trošku důvěrný. Ale v Americe rádi zveme lidi na večírek domů, i když zveme nové kamarády. Ale musíte umět vařit. I když mají malý byt, je jim to jedno. Alison vaří v malé kuchyni ve svém bytě v New Yorku a proto ji máme rádi. Tenhle recept je její nejslavnější recept. Název je #TheStew, jako ragu nebo hustá polévka, ale the znamená, že existuje jenom jeden a je nejlepší. Můžete hledat #TheStew na Instagramu. Ten recept je veganský a levný a jednoduchý. Jestli jste student nebo bydlíte sami, můžete si sníst zbytky druhý den nebo následující den k obědu. Nejdřív potřebujeme velký hrnec. Já používám litinové hrnec. Je to moc těžký litinové hrnec, ale můžete použít jakýkoliv. Ale musí být velký. Nakrájíme jednu velkou cibuli nebo 2 malé cibule. Nakrájíme 4 stroužky česneku. Rozsekáme 5 cm zázvoru. Alison říká, že nemůžete zázvor loupat, protože to za to nestojí. Prakticky se v polévce rozpustí. Pamatuju si, že téma je jednoduché jídlo. Nestresujete se. Potom do hrnce přidáme 3 lžičky olej. Alison použila olivový olej, ale protože my používáme kokosové mléko, já doporučuji kokosové olej, jestli ho máte. Přidáme cibuli, česnek a zázvor. Mícháme asi 3 až 5 minut. Potom přidáme lžičku a půl kurkumy a lžičku sušené palivé papriky. Věřte mi, curry není příliš palivé. Ale jestli chcete, můžete přidat méně papriky. Osolíme a přidáme pepř.
přidáme 2 konzervy sezerny. A dobře promícháme. Počkáme asi 10 minut, aby se crna na dně hrnce změrla. Přidáme vývar. Alison použila kuřecí vývar, ale já mám radši veganský, tak proč ne? Přidáme ho půl litru. Potom přidáme 2 konzervy kokosového mléka. Vidíte tu krásnou zlatou barvu? Teď to dobře promícháme. Chceme rozmačkat trochu cizrny, aby byla polévka hustší. Snížíme teplotu a necháme vařit asi 35 minut. Tak, Alison to servovala jako polévku, ale já radši podívám s rýží, jako curry. Uvaříme rýži podle návodu. Mama ráda rýži basmati, protože má aromatickou chuť. Ještě musíme do hrnce přidat něco zeleného. Alison i já máme rádi kaderžovou kapustu. Pokud jste sledovali můj video o Američanech v Praze, víte, kolik Američanů, nebo alespoň Kalifornie, jíst kaderžovou kapustu. Listy kaderžové kapusty jsou silnější než špenát. Odolávají vadnutí v tekutině curry. Jenže tahle kapusta v Praze nedá moc senát. Dneska mám doma jenom špenát, tak bude stačit. Podávejte s rýží a jestli chcete, přidejte nahoru trošku jogurtu. Ale to nemám, tak to nevadí. Pamatuju si, nestresujete se. Tak, máme #TheStew. Dobrou chuť. Doufám, že jste rozuměli moji češtinu. Pokud chcete nasledovat Alison, můžete ji najít na Instagramu. Pokud chcete mě nasledovat, můžete hledat Jen Dream Prague. Tak jo, uvidíme se příští týden. Čau! Můj kanál, kde mluvím o svém sušenky. Něco víc uklidňujícího.